Já bez mami a táty, no ty vole. A po jaký té čubě? Po Fatimě, oni mají jenom jednu. Já jsem no, dostala s někým prátek. Já jsem po ní taky chtěla právě. Ledečko. Mně připadá... Jo, kombinaci. Všichni chtěli skokovku a na skokovku nemám přihlášenýho jediného člověku. Počkej, co říkáš jiný ty? Přijďte, ať je na skokovku, to nemám. To je hezky. Nemám nějak vůbec. Jediný, co nežere. Tak děti umýváš. Pozor, pozor.